pódium kmotry. Takže poprosíme Janu, poprosíme Honzu, poprosíme Jirku. Jiří Háken samozřejmě. A ještě Vašek, je tady Vašek ještě? Rád bych ho si pozval, ale... Už jde. Takže jsou tady všichni kmotři, já bych to nechal jen na vás. Tak já. Dobrý večer, dámy a pánové, hezké odpory, děvčata, chlapci. My máme obrovskou radost, že jste mohli přijet, protože úterý je vždycky pěkný den a úterý chci být vždycky v Hradci. A máme radost, že nás Drobek pozval, protože my jsme profesionální kmotři s Janou. My jsme pochstili tolik desek, že si to nikdo z vás nemůže představit. Kdyby jsme jich tolik vydali, Ježíšmarja. Dámy a pánové, dobrý večer, já to tady takhle na to otajmím. Já jsem vám jenom chtěla říct, že vůbec nevím, kde se hrají fotku mě a Honzy, protože tady ty siluety, to jsou vlastně z doby, kdy jsme se s Honzou potkali ve Štíma na naší základní škole a tenkrát jsme Honzovi přezdívali Drobku. Opravdu, Drobek. Takže ta historie se pořád... Já než předám slovo dalším... Tak mám taky něco říct. Tak za studio, kdyby vy jste věděli, tak co ty moje mikrofony, chudinky, maličky ve studiu musí všechno vydržet, ty miliony falešných tónů, taky někdy ty dechy alkoholický a teplo a zimu a všechno. No ale tady to tak nebylo, tady zachytili opravdu úžasné věci, rodící se mladý talenty. Na ty desce je spoustu bezvadných sol, pak dobrých, kdo si to poslechne, budete se divit, co ty mladí kluci a holky umějí. Já musím říct k tomhle CDčku jenom to, že jsem ho poslouchal strašně dlouho, než přišlo na svět. A zjistil jsem, že fakt to je CDčko, který stojí za to si ho vypálit, takže přeju hodně bystrých uší a hodně posluchačů. Dámy a pánové, já dnes vám vlastně tady mohu potvrdit, že vím přesně, co jsou smíšené pocity. Smíšené pocity, takový ten trapný vtip, jsou prý ten okamžik, kdy se vám zabije vaše tchyně stará ve vašem novém autě. A já dneska začínám mít trošku taky smíšený pocit, že já na jednu stranu mám radost, že ctíme desku mladým, až na pár výjimek a talentovaným hudebníkům. A zároveň malinko začínám mít trošku chlupy jako stažený a prdelku a jakože... Takže smradi nám začínají dýchat na záda, jo, takhle. Takže je to takový jako obojí chvějný okamžik. Nicméně samozřejmě jsme rádi a myslíme, že tyhle ty hranky to dotáhnou daleko dál než naše parta z 90. let, která už pomalu jde do kapradin. A moc si to vážíme, že my už teďkom vlastně s Janou budeme jezdit jenom křty, samozřejmě. Děkujeme. Já se omlouvám, že si beru slovo, ale tady musím poděkovat veliteli mimo, protože on mě dělal velitel na hodně, tady tohle Honzík. Já nevím, kdo jste to byl na tom minulém křtu, tak já jsem tady tu desku křtil, tu první, s Charliem, s Frantou Rebou, s Martinem Koužákem a s Nevošíkem Mildou Peroutkou a myslím si, že by Milda Peroutka čuměl, kam to ty kucí dotáhli za tenhle ten, za ty dva roky nebo tři roky, to to? Tři roky. Já jsem teďko zrovna našel fotky tady z toho křtu jako doma, takže mě to docela dojalo. A musím teda říct, že jsem byl u vzniku toho CDčka docela často, až někdy až moc. A
Jako je neuvěřitelný, co ty kluci dokázali jako za ty 2-3 roky, kam se dokázali posunout. Takže online session je prostě úžasná kapela, buďte na ní hrdí, že tady máte. Děkuji. Děkuji, že jste snad. Dámy a pánové, pojďte do finále. Já poslední snad jenom větička. My právě jak s Janou teď už jezdíme, vlastně to zvířato moc nehraje a my už jednou jezdíme jako k motři a k motrině. Tak my to máme vždycky jako hodně připravený, jakože vlastně nejen čampus, to je trapné, ale my prostě si to hodně jako připravíme, najdeme si něco o těch lidech, aby ten křest jako vypadal, že jsme se na něj těšili skoro třeba, no? Takže než tady si bouchneme to klasické šampaňské, které prostě já už nemůžu ani vidět, tak Drobku, my jsme včera u nás doma na Žižkově přichystali pár Drobků. Dámy a pánové, Drobek a jeho parta a ať žijou mladí smradi, který se toho nebojí. Děkujeme. Samozřejmě moc děkuju, Janice, Hanzovi, já jsem strašně rád, že byste přijeli, to uvidíte potom. Celá kapela se zvířá, tady vás pozdraví, takže můžete se rád na to těšit, jsem na to hrozně pište, že přijeli a moc za to děkuju. Nebudu už moc mluvit se bouchat, takže děkuju všem těm lidem, který nám pomohl s CDčkem, Jirkovi, který to všechno vyprodukoval, Vaškovi, který to s námi vydržel. A tady svým kamarádům, tady se všem podívat, jak to vlastně vypadá. Takže teď by se měl Honzovi podařit hodit to šampáně. To je napětí, to je napětí. Tak jsem byl toto druhý. Já to tentokrát to vidím na červenou řepu třeba, to tady ještě nebylo. Děkujeme tě. Takže mu tak ještě jednou děkujeme. Ještě vám zahrám nějaký písničky z CDčka. To další, co máme je podle, jmenuje se Fotr. CDčko si můžete koupit tady prej. Thank you.